tam, tarará. Otáčí se koroučko. Zaletit. Tak. Zdravím vás všechny z venkova. U nás na venkově. A že to tady fakt tak vypadá, vám ukážu teď. Tak pojď, Adam, no pojď. To je taková moje skupinka, ty větší, co tam běhají mezi nima. Tak to jsou babky. Neznám. To jsou kozy, co koza to není k žádlu. Čau, Bobe. Není to ona? Bobina? Ne, Bobino. To byla ta Ježišmarja. Ale taková jsou takový teplý. Jsou nahřátý, no. Ty oni úplně jako hřejou. Ale z toho Boba bych měl respekt, jako kdyby se nasral. Já taky. On je zlatý, on se víc bojí, jak vy. Bobe, to se nežere, jo. Jedeme přes moje... oblíbenou stoupací silnici přes pomezí, který vám taky teď ukážu, abyste měli představu, co to je, protože jsme dneska byli v lázních, tak abyste to viděli. Teď. Jdeme se podívat do Jeseníku, protože já jsem samozřejmě tady na kole teďkom jezdil. To, co jste viděli, ty videa, tu Itálii a podobně, ještě tam pak budou další a další z Rakouska. Tak samozřejmě už jsme doma a jezdím tady. Tréninky, dneska jedu v podstatě v základu, včera jsem měl VO Max. A co chci říct, no, že... V podstatě pokračujeme, čekají nás samozřejmě ještě nějaké akce, ale to všechno uvidíte. No a já to dneska dám na Jeseník, jak jsem říkal, přes to pomezí, tam je nějaký mecheche, tam jsou nějaký, já nevím, jak se to jmenuje, slavnosti piva, nebo já nevím co. Tam dám někde asi kafe nebo něco, nebo to jenom tak projedu, abyste věděli, jak se to tam jako, to je v podstatě pařba, nic jiného. A to je tak všechno, no. Doufám, že nezmoknu, že včera jsem teda zmokl durh, jel jsem vlastně celou dobu v dešti. A se můžu vymáčknout. Nic, nebudem kecat, jdem jezdit. Ne? Vždycky tak nějak si přemýšlím, že nechci ten úvod nějak furt začínat stejně a jak to znáte, ne? Aby to byla nuda. Ono mi to stejně nejde. Já neumím tak nějak jako být nějak jak kniha. Já jsem prostě, jak mě to přijde, no. Včera ráno jsem jel na silničce kolem 8 hodiny, kam vyjedu objednat olej do autokely, do auta. A tady to začalo. Takovej chcanec až nahoru. A pak při sjezdu. No masakr, já jsem jel durh. Projel jsem Jeseníkem, taky ve vodě. A za chvíli slunko a už jsem jel v suchu. A musím říct, že jsem si říkal, dojedu. Musím vykoupat, zase uvařit řetěz, že jo, nebo vyměnit za druhé. A normálně, jak to bylo jenom v té vodě, tak v pohodě. Jsem dneska na to šel, že to udělám a vůbec to nebylo nutné. Tak vrchol pomezí a
Jede pendolina, ty vole. A vždycky, když takhle stojím a udělá se štrudl aut, třeba na tom přejezdu, počkám, já je pouštím, ať jim nezavazím. Takže borci, jdeme na sjezd pomezí. Od 6 do 10 se to střídá. Je to velice příjemný kopec. Jenom jak jsem říkal na začátku, tady třeba bacha je díra jako prase někde tady, já jsem ho vzal. Není vůbec vidět. Pak tady je ta spojovačka toho asfaltu, to je rigol, do toho, když najedeš, tak hodíš 100% držku. A další prostě je to, že je to spojka vlastně na Polsko. Vlastně tady má se jezdí na Pačkov, na Javorník, Pačkov a dál Nisu a podobně, takže je tady v týdnu celkem dost kamionu. Do skecání, jdem na to! A kurva! Takže nejdem, vole. Nebo jdem? Dobrý, vyšlo to. Lipová lázně. Dělají nám tady nový most. Jestli to tam nevejde, ty nákladňáky. Vyjíždíme do Jeseníku. Nebo spíš sjíždíme. Chce si dát teď kopec na silovku trochu. To prokládám. Někdy točím. Nikdy netočím, na té křižovatce při vjezdu do Jeseníku dávat bacha, protože tady, co se týká turistů, nikdo neví, kdo má přednost, když se nedívají na značky. Dneska je hodně větrno, je po těch deštích, protože včera v podstatě v 6 hodin večer začalo znovu až do rána. Tak tomu rozhodně patří krásné počasí. Loni to úplně nevyšlo, ale letos už jsme to objednali. No a pokud byste náhodou chtěli využít ten čas, do té doby nezačnete. Ach jo. Velký perníkový srdce. Za 500 padek, jo. No nekup to, jo. To asi ze zlata nebo z čeho. No, tak jste měli možnost nahlédnout na akci teda s názvem Jeseník se baví, což asi obnáší tady nějaký music a večer pivo s music. Ty vole, velký perníkový srdce s nějakým, já nevím, i olove, skoro za 6 kg. Ty vole, mě praskne ondoň, vole, to není možný. Ale si radši koupím dvoje brzdový desky, jo. To je hrozný. Mě jenom zajímalo, jestli to jako jde a někdo to koupí. Jo. Juhu. Čau. Jsem jel, právě co jel ten borec, co ho zdravil, tak tam jsem jel včera. A já musím říct, že já už teď v tomto stavu té sezóny, to tam mám tolikrát, že mě už z toho hrabe. Takže už vymýšlím i nějaké alternativy. Tady různých cest a podobně, protože pořád dokola to jezdí nechceš. Já teď tady furt zápasím, testuju toho Garmina, tu navigaci v různých možných módech. Jak jste viděli to video z toho Rakouska, z toho Klagenfurtu, teď teda na silnici a zase, jo. Prostě
Zkoušel jsem varianty minimalizovat čas, minimalizovat vzdálenost, minimalizovat převýšení. A nejlíp to zatím počítá, když minimalizuje vzdálenost. Jak dám čas převýšení, tak mě posílá do takových prdelí, jako. Jo? Schválně si to testuju tady, kde to znám. Já vůbec nechápu, když vím, že jsou takhle, můžu to tady přejet, tak mě posílá takhle obloukem, jako. Raďte lidi, prosím. Budu vděčný. Vám chcací. Oni totiž, podle mě, jak přišla ta 10.50 na trh, jestli tam je nějaký jiný algoritmus výpočtu, nebo já nevím, jo, to jsou do moje dohady, ale přichází furt samý aktualizace. Včera prostě mapy, kompletně přeinstalovat mapy, jak Evropu, tak samozřejmě to vyzývalo Asii, Ameriku, na to já kašlu. A teď ty výpočty, ty prostě, a přitom to bylo v klidu, to normálně všechno fungovalo, jak mělo. Na silnici teda úplně v pohodě. Tak jsem to prožil v tom Rakousku. Tam to bylo v podstatě nepoužitelné. A teď to testuju na té silnici teď, po té aktualizaci. No, že to jsou takový nesmysly. A ještě mám nastavení objížděk. Jo, že placené silnice, nechci. Co mám ještě zastaveno? Nespevněné cesty a úzké stezky. Jo, to nechci na silničním kole. Všechno mám povolené. Jo, silnici první třídy, všechno mám povolené. Někde dělám buď to chybu, nebo prostě nevím. No. A nebo máme klasický americký styl obchodu. Máme nový model. Tak ti pošlem kurvítko, ty vole. To se ví už aj u Apple, že jo? Že to je běžná věc celkem. Prostě tě přimět prostě k tomu upgradeu. A mně nepřijde nějak výhodný upgradeovat 1040 za 1050 kvůli ostrosti map, jo? Které v podstatě stojí za hovno. Teď jsme v obci Supikovice, nevím, jestli už jsme tady spolu jeli. Jo, je to jedno. Jsem mluvil o té navigaci, tak 100% je to aktualizací, protože on mě teď pořád posílá zpátky na křižovatku a chce po mně, abych odbočil doprava a já to tam znám, to je tvrdý terén na horský kolo. To znamená, on vůbec nebere v potaz, že mám nastaveno trasování silniční cyklistika. On prostě vyhodnocuje jenom tu vzdálenost. A to jsem si zadal jako zpět na start. Jo? Nejpřímnější trasa. Ne trackback. Nejpřímnější. Normálně trasu, ať vymyslí. A žene mě úplně blbostma. Prostě, který se nedají projet na silničce. Kdybych to tady neznal, poslechl ho, tak super. Tu křižovatku asi už budete znát. To přes cestu je Polsko. Teď už si vzpomínal, že jsme tady jednou jeli s kamerou. A známý domeček, kde bydlí naše menšina, spoluobčané. A jedeme směr Černá voda. Stará červená, pak Černá voda. Jinými slovy, jedeme na barevné vody. No, tak jsem chtěl zajet na základnu, bohužel. Že mě teď volala Ivanka, protože vyjela na kole. Ona nechtěla jet dneska sama, že si chtěla svoje. No a trefila někde nějakou díru, má prorazený plášť. Takže si tam někde sedne na pancake. Já musím valit pro ňu, protože ona má ty ekvátory a ona to z toho nesundá. To je to, jak se
podstatě dneska jel a tam jsem na to o tom mluvil. Říkám, tady je díra, vjedete do toho rigolu, do té spojky, hodíš si držku. Ona o té spojce ví, o té díře jsem jí říkal několikrát, bohužel ji utrefila. Musím říct, že my se si v čeho fakt nenudíme. Teda já mluvím za sebe, já se nenudím. Nevím, jak ona, ale u nás se pořád něco děje. Nějaká omladina. To nedivím, že ty řidiči jsou nasraní. No. Tady krásná cesta, asfaltka, po které mě to vedlo, vždycky on mě posílá tady někam Garmin doprava do nějakého terénu, tyvo, na silničce. Prostě neskušený, jako neskutečná kravina. Vypadá to, že jedou s vodou. Musím rychle vzít auto a jít zachraňovat. Jdeme zachraňovat Ivánku. Vidím, že jdu. Kolo jste viděli. Co na to říct, no, tak jako chtěl jsem to natáhnout, ale jsem nakonec pade. Nakonec mi to vyšlo v tempu, že jsem to na konci hnal, jak Ivča zavolala, že má ten problém. Možná teď dělám to video při té záchranné misi. No, trefila tam díru, no, prostě já o ní vím, já jsem jí ukazoval, zapomněla na ní, no, se stane. No, proraženo. To nevadí, cvakla to. Takže jedu pro ní, to už jsem říkal, a co se týká videa, tak to byl takový klasický švih tady okolo, jenom tak, aby řeč nestála, abych pravdu řekl. A máme to, že dneska je 3. sobota, no a my chceme, pokud se všechno fakt jako klapne tak, jak mám, že mi už volají lidi, tak nějak hodně zákazníci a tak, nějaké povinnosti. A když by to klaplo, tak bychom se chtěli v sobotu absolvovat závod na Slovensku, jak už jsem zmiňoval na začátku. Popradu, takže se těšte. Já si myslím, že to bude pěkný. Ale ještě to neslibuju. Takže koukejte na YouTube a samozřejmě, když to klapne a budeme tam, tak z toho bude nějaký video. Jo? To je jasný. Jo? To si přece neuděláme. Takže díky za odběr, za like. Však to znáte, furt dokola. A my se budeme snažit jít dál. Chceme jezdit strašně dobře. Udělat trošku změny v životosprávě a celkem jako dost zásadní. A potom si dáme video až později. Každopádně ještě, jak jsem tam zmiňoval toho Garmina, pokud by vás fakt něco napadlo, tak díky za rady. Že já se s tím vůbec za ty rady nevím a to si myslím, že teda fakt Garmina vozím leta, jako jo. Podle mě je tam softwarová chyba nebo něco, jak to přišlo z toho aktualizací, že on vůbec nerozlišuje silnici horskou, vůbec to tam pere, prostě odbož do lesa, čau, jako. To je jedno. Takže se mějte a já jdu zachraňovat. Čau. Na pomezí hledám tu moju Ivanku. Ten kopec, co jsem šlapal na začátku videa. A je to ona? Nemůžu na... Dívejte, kdo tady sedí na panky. Nezlobíš se? Ne. Pojď nám říct, co jsi dělala. Já jsem najela do dírky. To se mi dírka teda, že jsi prorazila gumu. Tak to byla taková hluboká dírka. Jo, jo. Tak se jdem na to podívat, jo? Dělali, jenom to prostě cvakla, no. Jenom to prostě cvakla. Záchranná mise splněna. Pacient naložen. Vyšlapala si 12 km do kopce. A tak dobře se měl, no.
Taky se vám to stává, že prostě se vám jede velmi dobře, jedete svižně, všechno šlape, cítíte se dobře a nejdu. A je vymalová. Jsem předjela 6 elektrokolařů. 6.